Ahoj, jmenuji se Libor Martének, pracuji ve společnosti NTS Prometal v provozovně Brně. Tuto provozovnu mám na starosti a jsem studentem MBA 28 v TCčku. Rozšířené studium MBAka vlastně prohloubilo ty znalosti z GMP kurzu, což vlastně s těma vědomostmi, co jsem získal v MBAku, tak vidím víc souvislostí mezi jednotlivýma manažerskýma disciplínama a určitě pomohlo taky, že jsme mohli ty témata rozebírat se spolužáky právě MBA studia a určitě tím největším přínosem bylo to, že po absolvování toho kurzu vidím daleko více souvztažností v jednotlivých oblastech, ať už jsou to finance nebo řízení lidských zdrojů a všechny ostatní. Když jsem do GMP kurzu vstupoval, tak člověk vždycky vchází s nějakou představou, že to, co dělá, dělá správně anebo s nejlepším přesvědčením. Každopádně po absolvování toho kurzu mě to otevřelo oči a zjistil jsem, že vlastně je ještě toho mnoho k učení a v podstatě postavit na tom další rozvoj je velmi důležité. Takže člověk nikdy neumí dost, aby to nemohlo být ještě lepší. Tak kdyby absolvovalo MBA v TCčku více mých kolegů, tak určitě bych získal víc podpory, parťáků, pomocníků při budování dlouhodobé strategie firmy a dosahování té strategie. Jo, tohle by určitě bylo ono.